Zahraju si s Chryslerem, aby byl Marko spokojený. A pak si dáme další bitvu Steel Hunter. Chci si to aspoň zkusit, že jo? Je to malá KV jednička. Malá KV jednička. Ta má, no, asi jo. Ale rychlejší KV jednička rozhodně. Rychlejší. Ten Harbinger je Brit a je to jakože, no, je to něco mezi Cromwellem a Matildou. Uvidíme, teďka si zase dáme ten Chrysler. Sedmičky. A Lakeville. OK. Siema. Mně se líbí, že ten jeden plán se jmenuje Siema. Siema plo. Prosím, nechoďte sem. Nikdo sem nechoďte nikdy. Prosím, nikdy. No dobře, když je to standardní bitva a nejsou artiny a jste v T29, tak můžete sem chodit, ale jinak ne, prosím. Tohle to budu dělat, abych všechny triggeroval. Budu vás všechny triggerovat teďka. Minimapu taky. Vlastně se musím schovat, protože pokud mě spotne lehký tank... Oni nemají lehký tank. No, nejsou lehké tanky, zajímavé. Velmi zajímavé. A bude to velmi zajímavý souboj proti ISMC. ISMko je velmi podobný tank Chryslerovi. ISMko má 390 alfu. A ne 320. A všichni šli tam. Všichni šli do údolí, to je... Velmi pravděpodobně to prohrajeme. Ach jo. Cože, ISMK je ve středu mapy. Na středě mapy. No, nevím, jak se to říká. OK. Pokud se nám podaří zbavit tohle toho, tak to bude hodně dobrý. Problém je, že já jsem tady sám. A pokud dorazí jakože... Já musím, no, musím pryč. H0? Ne, naopak. Já jdu dozadu. Tigre, musíš se vrátit. A, OK. Kde je ten Patriot jako? Zajímavý, že mají takový dobrý... Jizemka má ale nádor na věži a míň pancíře. Ne. Topová věž jesemky nemá... To nevím, jak jsem penetroval. Topová věž jesemky nemá...
nemá kopuly. Takže tady si. Všichni ho trefovali ze středu. OK. Trefil jsem ho. Wow. Okay. Observation device took a hit. We can only shoot close targets. Enemy vehicle destroyed. Visibility increased. No, tak když je to proti sedmičkám, tak nemají moc šanci, chudáci, no. Enemy hit. Nemají moc šance proti mně. A Chiri už vůbec ne. Chiri už vůbec ne. Skoro jsem ho trefil. A ještě jednu ránu. Pokud bude na stejném místě. Není na stejném místě, škoda. Škoda. Kdo byl tady vlastně? Leo utekl. Leo byl tady sem námi a utekl. Zajímavý. Tak jesemka byla... Šla tady na tento koridor a zemřela samozřejmě. No když je to špatný hráč, je jedno jak dobrý tank to je. Zemřou tak jako tak. OK. Zabili jsme Leoše. Je jedna Artina, tak se před ní schovám. Artina byla tady. No. Mně se tam už nechce, protože teď už vím, teď už vědí, že tady jsem. Chápete. Takže teď bych spíše radši už utekl. Teď bych spíše radši šel jinam, pryč. Ano, já si taky myslím, že máme bránit základnu. Já bych se třeba postavil takhle sem. Jak se mám postavit, to nevím. Oni teďka všichni na mě čekají tady. Oni čekají, že pojedu dopředu. Takže je dobré, že tam nejedu. A že naopak moji spojenci jedou sem. Takhle je překvapí. Doufejme. 7 minut zbývá. Je tam Progetto, Škorpion, Udes. My máme 122 TM, což netuším, co je za tank. Jako, tohle to je dobrý tank, špatný tank? To opravdu nevím. Pokud někdo znáte tento tank, tak mi povězte, jestli je dobrý nebo není.
Tady myslím, že je nejlepší pozice, protože tady se koukám jak na ten střed, tak i na tuhle tu stranu tady. Takže pokud by přijeli z města, tak je uvidím, pokud by přijeli ze středu, tak je uvidím. A tady ještě k tomu mám tuhle tu artinu, za kterou se můžu schovat a můžu sideskrepovat. Tady můžu krásně sideskrepovat. Takže zůstanu tady. Počkat, já si kouknu na ten chat. Teďka mě spotli, což není vůbec dobrý. Aha, takže tady jsi. Ok, já si kouknu na ten chat. 22T, když se milujem, to asi strandu nerob. Je to nový premiák, má fajn damage a penetraci. Ano, myslím, že má 390 nebo 40. Nevím. Sakra, já střílím goldy. Já střílím celou dobu goldy. Já jsem debil. Já střílím celou dobu goldy. Ano, já jsem nechtěl střílet goldy. To byla chyba. No, úžasný. Teďka se tam objeví tamten. Úžasný, já ho netrefím. Teď ho nespotnou. Teď už určitě utekl. Utekl někam tam. Takže já se spíše posunu sem, protože víme, že všichni tři jsou tady. A víme, že Skorpion je taky tady. Takže musíme se posunout. Musím se posunout. Tak si užij hodinu a přežij taky tu hodinu. A díky, že jsi se zastavil. Jelikož je toto dobrá bitva, možná ji dám do YouTube, takže se budeš moci koukat na konec bitvy, neboj se. Sakra. No. Teďka nemám žádný životy, bohužel. Napiju se. Mám 4000 poškození, já neumím mluvit. 4000 poškození, což není vůbec špatný. Není vůbec špatný. Kdybych dal 5000, tak budu vědět, že to je M-ko. Takhle jako 4000 nejsem si jistý. OK. Jdeme dopředu. Je dvojku tu dáme bez problému. Ona mě nemůže prorazit, je dvojka. Je dvojka mě nemůže prorazit.
No a je mrtvá. Dobrá, tak skončila bitva. Bitva skončila a sice jsme na konci bitvy to nic moc neudělali, ale tak byla to dobrá tak jako tak. Byla to fajn bitva. Je zajímavé, že velmi málo kdy se stává, že oba týmy brání. Většinou se stává, že jeden nebo oba týmy prostě pojedou a zkusí útočit, i když samozřejmě všichni zemřou. Ale teďka se stalo, že jsme oba bránili a díky tomu to byla zajímavá bitva. Tak, dobrý, tohle to si jde na YouTube, já zdravím YouTube, kdokoliv se tam kouká. Díky, že se koukáte a nezapomeňte dát subscribe a like na video. Budu si toho vážit. Pojďme se podívat ještě na výsledky bitvy. No, ještě jsem si dal poškození na slepo. Nevím si do čeho. Jo, vlastně asi na to IKVčko, že jo? Nebo něco takového, ne? Nepamatuju si teď. Dal jsem si tohle od celého. Super. 29, škorpík. A všechno to, všechna ta asistence byla asistence, a nebylo trekování. Skoro 1500 zkušeností, to není špatné.